Po dlouhé době stream od Xera. Po dlouhé době zpět. Xero vysílá, nevěřím. Kde jste byli včera, když byl 4,5hodinový stream doslova z P66? Kde jste byli minulý týden, kdy byl doslova opening stream po 3měsíční pauze? Kde jste byli? Vždycky to je. Jsem tvůj skalní fanoušek, Xero. A pak ani doslova nechodíte na ty streamy, když zapnu po 3 měsících nějaký streamy. A pak prostě přijdete na 3. stream a dropnete po dlouhé době stream od Xera, bráško, asi tak po ani ne dni. Ale nevadí. Čet, já všichni zdravím. Čus, what's up. Tak, furt jsem nachcípaný slušně, takže budu znít tak, jak budu znít. A to, hele, Ondra.cz hnedka tady. Dáme mu denní ban, já asi nechci, aby Ondra psal už dneska vůbec. Uvidíme, jak další streamy se poučí. Nebo nepoučí. Tak, každopádně, já vás teda všichni zdravím. Nevím, jestli dneska feelu webku, jak jsem nachcípanej. Já si myslím, že snajpíček taky dobrý. Dokud pelíškuje. Takže to dáme nějaký chill gaming na chvíli, nějak nic úplně přehrocenýho. Nějaký BZ, nějaký devítky eventuálně, takže tak. Jakože na chillík úplně. Čus Gábo, sup. Tak jo, můžu názor na BZ, oh shit. Tak to netrvalo moc dlouho, no. Tak já vám nahodím ksicht obraz. Čus boys. No, whatever. Názor na BZ, je to prdel. Je to prdel. Dělá to velké bum bum. A co dělá velké bum bum, je prdel. To není stára. Nebo takhle, jakože i stára je prdel. Ale je to cancer. 3. stream za poslední 4 roku. Jo. Crazy aktivita teďka. Až se podívám na ten graf v YouTube Analytics, tak ten graf bude takhle prostě. Prostě vertikálně nahoru. Nemám XM66F. Nemám. Me don't have. Tak. No. Přemýšlím, jak moc normí bude chat. Jestli bude hodně normí chat, tak zapnu prostě member only a budou tady psát 3 lidi, no. Samkos1SK. Jakým tanker jde s... Tak Samkos taky nechce, aby tady jako třeba psal. Tak. Pětis, děkuji za 22, děkuji moc. Tak. Nic zná nějaký to. Jsem dá nějaký gamesky. Ten kašel tak otravný. Úplně to irituje. Tak. Možná už bude padat legendárka na to BZ. We'll see. No čau. Co za koment. Receive první třídu. Ne. Receive jednu, druhou třídu nebo vyšší. Za 2,4 násobky. Asi worf celkem. No, odpálím to tím BZ-tem asi. Tak. Dominiku, děkuji moc krás za Kiliáše. Děkuji moc krás, šefe. Děkuji. A Adame, děkuji za taky 22. Děkuji moc, děkuji pánové, děkuji. Díky hoši. Glentka ze startu, taková štědrost od vás, To je velice hezké. Děkuju moc. Tak. Večerní 2 hodinky blesku začínají. Dal bych sub, ale nemám peníze. To je v pohodě. Na těch 15 korun hodně. I tried. Byla trošku škoda, že jsem to trajnul. Tady possible Hčko. Počkej. Měl ložku. A čísilka z něj vypadly. Good.
Dostáváme push. No čau. Darty, kus za druhý měsíc, děkuji moc, děkuji. Pašík záda. Oh shit, Alexandra se nezastaví teďka. Děkuji, děkuji všem. Nice. Já musím ujet regulérně. Tak kilo mi dá, že jo, já to nestihnu. Nebo? Stihnu, good. Lám košík, ne. Ten chief pojede. Co to je stovka? Třeba nějaký čísla, čo zdané. Good. Tady Hešoslav. Good. Možná ještě jednu ránu, to by bylo hodně fajn. Za odnestinu. Opino na BZ to. Dělá velký bum bum. Přesně tak. Darty přišel na tu rovnici. Teď otázka, jestli je lepší mrtvej chat, anebo totální cancer chat. To je otázka do pranic. A zatím to je v pohodě. A včera jako v té druhé půlce streamu už to bylo takový, jako že jsem... Ten chat jako neměl chuť číst, no. Nic se nezměnilo. No, tam je problém, že... Problém nastává, když v tom chatu zůstanou jenom ty pepegy. Tím pádem nepíše nikdo jiný, než jenom ty pepegy. Pak to není úplně jako vyvoněný, no. Názor, furt názor, chat, dejte mi pokoj s názorama, já chci to zahrát, fakt. Nemám žádný názor na nic, čtvrt roku jsem nehrál, nevím jak se ta hra hraje, nemám žádný názor. Tak to mě si game si plus. Čus, Méďo. To fávo píkne ještě jednou, či? Nebo ne? Ale jo. Ne? Jo. Nic. Názor na názor, přesně. A Xero, jaký máš názor na to, že jsi čtvrt roku nehrál? A proč jsi nehrál? Xero, je lepší 140 nebo 62? Bra. Je hory na ještě? Dobře, no.
Darty, jak dlouho tu otázku budeš spamovat? Kolik dní budeš spamovat tady tu otázku? Spamoval jsi včera tak 7x na streamu. Jsem ti na ní neodpověděl, pak jsi spamoval na Discordu. Ty spamuješ druhý den. Proč se first of all ptáš mě? Jakoby s tím já jako něco udělal. Jakobych já nějak spravoval tátu včas, nebo tak? Jen to prasete trošku. Hezky na engine deck. Je mě hrozně loupé, to je asi ta E4, že? Jako hrozně za mě loupé perníček. Jsou to vykempeno total. Se změnilo po novém updateu? Podívej se na včerejší stream. Nebo si přečti novinky. Nebo si přečti patch notes. Nebo se podívej na Discord do novinek. Char je mega fajn. V tomhle MM třeba. Ještě nějaká změna tam byla u toho Futura. Horší, jakoby větší hmotnost, myslím. Já asi zahraju taky tu levou. To bylo. Můžu poslat Hull Down, odchytnout si nějakou Heavenu. Zapnout Adro. Nerv dohledu. Buff dohledu, opět. Buff podle mě. Z 260 na 265, myslím. Stejně jako PTAčko. Dobře. Kde tanky? Jo, jak view range, Škoda, že mám tak špatnou pozičku. Protože bouncu 8 do boku. Škoda, že naši kapujou. Tak, Adro. Jako nemá to dobrý teďka. Wolf Games. Prostě upermatrekuju. Blbý si nechá dávat ty Isuny, že jo, nebo co mi to dalo, kurva fix. Jsem hrozně na one shot teďka, nebo jako nejsem, o ty Isuny jsem na one shot. To BZ to budu na one shot. Ale BZ to je low. Má na ně hlavně pozičku teďka dobrou, že jo. Tak. Got him.
Vodka nehoch. Nehoch, jakože to je... Jakože ne kluk, jakože... Jakože holka, nebo jakože... Boy girl, nebo jakože... Tohle to asi nebude W. To asi určitě nebude W. Jako takhle, mám ještě full HPKáčku. Nechám dvě hápka, kámo, snad, ne? Mám mega špatná rána. Ještě ránu. Přijde v pohodě. Čust noviné. Ježi takhle. Proč si to dělám? Proč se koukám na ty staty? Proč si to dělám? Já to pořád dělám. Reálně to nebylo jako zas tak špatný, no. A ta jako tady ta Chimera Enjoyer. To je vyvoněný, no. Já se ani nemyslím, že to je reroll. Může být prostě klidně první. Myslím si, že jako reroll by neměl na 8.5 CDPG. Za 50 bitev. Je dost obdivu, že hraješ na touchpadu. Já nemám noťas. Nejsem vůbec vlastníkem noťasu. Ale no tak, come on. Děkujeme za to, bdý. Děkuji za 129, děkuji moc. Budu se nějak vynahradit asi. Na tabletu to je lepší, tak. Kdyby má staty jako já, tak všichni víme, brudeme, že jsi naskillený gamer. Bylo nesty tohle. To bylo nesty, fuj. Má lepší depresi. Jo tak, jo, aha, jo, tak... Máme jenom dvě heaveny v keři. Jednu heavenu v keři. Ještě jednou vás děkuju. Ne, greedím. Jo, asi... Zas klasicky nevím, co mám dělat teda v té bitvě. Tohle jako další prohra. Nevím, co jiného než to odsouvat sem a prostě musím hrát u nich, že jo, protože... Že mám pašáky v týmu. Proč mám reklamu na YouTube, když mám adblock? Ještě nepřeskočitelnou. A pozor, TPčko nabylo tanksny, aniž by vidělo jediný tank.
TPčko, dobrý tungstne. Talentovaný hráč v tom TPčku. Jednou chce být jako on. Co ten kářinec tamhle? Neudělám nic. To není úplně blbej, ten týpek. Je to majitel aspoň poloviny mozku. A grill UP dopředu útok, kucí. Ne, když jsem ještě jednu ránu, asi budu spokojený reálně. Chtěl jsem říct, že jsem možná ještě jednu, ale nedám. Budeme, díky za 14. Děkuju. Díky moc. Děkuji moc. Arigato. Garáž jedis. Taky třeba nechápu, proč udělali Lesta verzi, když stejně 90% rusáků jsou na EU. Napadlo ti, že to je možná právě ten důvod? O kolik ti spadly staty, co jsi začal hrát tuhle desítku? Kámo, co to je za otázky v tom chatu zase, proč je ten chat totální cancer? Aj. Hardcore bombičky, oh damn, děkuju moc krát, děkuju. Za another 129. Kdy máš plány na víkend? Ležet a pucovat se, protože už fakt nechci být nemocný, už mě to nebaví. Nebaví mě jako být nemocný, není to vůbec ready. Sere mě ten kašel, sere mě, jak jsem unavený. Když se ten stebák bude hrát tady, kde bude hrát asi, tak to nevidím, že bych si moc jako hezky zahrál. No, takže STB minus, dobře, nevadí. Leopard se bojí. Jako my to máme tanky. Kašel teďka už jenom. Ani se nezdáš, mě neslyšíš? Jako je pravda, že jsi mě teď jako dlouho neslyšel, ale mám hrozně skavt hlas, brutálně moc. Ještě jednou děkuji za těch 129, děkuji.
Děkuji převelice kráte. No tak jsme prohráli řeku. Já pojedu vyřešit tohle parta za řeku. Nebo nepojedu, ne. Ty jako nechtěl jsem najít Minotauro, nebudu lhát. Leopard v deadu. Škoda tracku za nula. Škoda to, že jsem zase poslední naživu, aha, jo takhle. To je trošku sad, G. Nice, dohoř, nice, gotcha. O, 3K plus zápal, good. Výherní den, takzvaně. Mám maličko flashbacky na včerejšek. Ale jen maličko. To měl kolik? 14 bitev, 17% winrate? S tou devítkou, něco takovýho? No, zábavně. Jako jo, ale just why? Proč je rovnou všechny nepřesunuli tam? Pořád jsem nepochopil si to, co jsem říkal. Ty jsi napsal, že nechápeš, proč se udělala lesta, když jsou rusáci na EU. Já jsem ti řekl, že jestli ti nenapadlo, že to je přesně ten důvod, proč jsou rusáci na EU. Protože se udělala lesta. A ty napíšeš, proč je nepřesunuli tam. Brášku. To přesně naopak, ok? To přesně naopak. Rusáky přesunuli sem. Ok? Comprende? Qué pasa, señor Martin? Easybones. Něco mi říká, že dostane Amorek, ta sedmice. Crossl full HP, ok. Proto jsem to grídil prostě po tom hashi, jsem se dělal na normálně APčko, že jo. Jo. Myslím si, že jakože to štípla trošku. Good.
Tak. Tak, děkujeme. Máme se. O, furt kende nemocně, ale nějak asi po hodin dá. Vyhrávám s Asolem teďka. Kvadru jsem se dal před streamem. 30 staků na Magis. Krása, krása. Asol busted. Už jsem nejkoupil i skin, takže... jsem v tom až po uši. Mám hápku, já jsem tradenu. Že jsem nenatočil maličko víc. Rám? Nevadí. No, nepřišel, no hele, já ti to vysvětlím, jo. Protože já jsem nechápal, jak se farmí ten Stardust, jo. Pak jsem se naučil farmit Stardust, nekončil jsem hry třeba s 50 Stardustem, ale třeba jako 300-400 Stardustem a no je to totálně basty, no prostě jsi měl klasicky pravdu, no co ti na to mám říct. Marťo, co ti na to mám říct, ale bylo někdy, kdy jsi neměl pravdu ohledně Wild Riftu? I don't think so. Just izgy. Rework Asula mi přijde strašně divnej. Rework Asula úplně boží. Design toho čempa je jeden z nejoriginálnějších reálně designů a jeden z nejlepších čemp designů, které je. A měl jsem tenhle ten názor, i když dostal rework Asul v normálním lolku. Úplně geniálně prostě vymyšlený. Strašně dobrý, zábavný čemp. Hrozně bastit. Třeba to, že hitnu chal, haha, haha, jenomže ty ho hitneš, víš, tuhle season. Vidíš, hraješ beze mě, ať klambíš. Já jsem ti to vždycky říkal. Marťo, chceš hrát beze mě, budeš klambit? Ne, budem hrát spolu. Zase pravidelné streamy. Nevím. Vlastně nerozhodnej, prostě vyjedu to jetto. Tak. Kousl jsem si. Ti staty držím, absolutně žádný. Nějak mě to netrápí, tohle to není tak na staty. Asi nějak jako neřeším staty v tankách anymore. Tohle je špatný vtip. To je hodně špatný vtip. Mohl být lehčí už o 1800, no. Drž 50 plus win rate. No. Jakože nemám 50 plus win rate na BZ. Good like objednaný nice. Který jsem poslal? Melon? Blasníky rána. Sneaky little cheeky shot. Vidím, že moc netrefuješ, jo no. Jsem totálně křivej v týře. Trošku budem toho páde Bčko. Na mě najede a klipne mě prostě.
Jsem idiot hloupej. Prase musí zabít. Opa. To je úplně v klídku playable. Bo nevím, jestli úplně v klídku, ale playable to je. No nebounce note, good. Melon s vzorka má správná volba. Je by Valdru Karthus? Nope. Karthus by byl zajímavý. Bez pochyby. Ale já jsem doufal v roll, halo. 4420, hem. Nice. Dneska nějaký wild trip. Po streamu budu spát. Já jsem v noci nemohl spát, šel jsem spát asi o půl třetí, nebo usl jsem o půl třetí. Šel jsem si lehnout, nevím, v 11. O půl 12. Brutálně jsem nemohl spát. Kašel jsem měl. Brzo jsem vstával, vytopil jsem si koupelnu ráno, čili já jsem si vytopil koupelnu prostě, nějak blbě otejká sprcha. A prostě se jako přelila ten sprchovej kout, jako ta, nevím, mísa, ten spodek prostě. Vyteklo mi kámo tolik vody po celý koupelně. A jsem fakt úplně v dedu, takže dám stream a budu spát brzo dneska. Třeba zítra bychom mohli, jestli máš čas. A dneska fakt nedám. Potřebuju se vyspat, fakt jako potřebuju. Nejede přes to vlak. No dal jsem mu já, že jo, A nejsem si úplně, jako, jistý v kramflecí, že tady ten play dobře, ale... Vyřešíme je, si napíšem. Za 700 mi lisknul. Nakonec to asi nebyl úplně špatný play. Je to kilo? To kilo prdelí, mňám. Šestý pivko za dnešek otevřený kejkouna. Klasický čecháček prostě. Vochlasta. Tak, čus. Tak, teďka se jeli dolů. Čus Tomáši. Prase vystřelilo, takže musím dát ránu. Byl trou, měl jsem si... Nice, dobře, vpo.
Na hečko, že jo? Úplně jasný, že mi na hečko. Zítra berni na to český TDčko, nebudou zítra. Já mám na ten tank embargo na videjka a embargo je prostě není zítra. Takže bedničky na shitpack asi nebudou zítra. A až déle. Už ten další týden bych řekl, a nevím. Nevím přesně. Nebo vím, ale... Chápeš. Nemůžu říct přesně. Jo takhle, no tak... Tak čus až. Hele, rád jsem vás viděl na tom flanku. Jo, a čus. Pápa. Ne, asi, jako mohli dát 5-5-5 normální národnost, ať to není prostě plesnivý hybridní tank. To TVPčko droplo dolů, nebo co? Shit! Nic. To je tak strašně dobrý tank, to 5-5-ačko. To je tak strašně moc dobrý tank teďka. Teď jsem se bál, že umřu. Yes. Proč byl vlastně Leopard 2 deleted? Byl někdy ve hře Leopard 2? Hraju tu hru 10 let a nevím o tom. No má to malý reload, že to má 3200. 3200 skoro, nebo 3150 dpmko. Nemám 5-5 v garáži, to je 5-4, mám, čekaj, 5-4, hele, 5-4 má... Je pravda, že na tom děle na 140 má jako taky velký dpmko. 5-5 je beast. Mega dobrý tank.
Čokoláda Miller, yes sir. A teda furt žádná legendárka na BZ, no. Je stejná alfa. A ještě myslím se, že nějaký změny armoru a teď si nejsem jistý, jestli buffy nebo nerfy. No já jsem se díval, co to je za hráče, protože toho hráče neznám. Čus Goldy. Leopard devítkovej, Leopard dostal buff. Jako toho krtka to bolelo podle mě celkem. TVPčko jako musí je dřív nebo později. Ale hodně trpělivý s tím TVPčkem. Škoda, hej, to už jako reálně jsem ho skoro trefil. To je prostě za playstyle. Vezme své TVPčko, bude stát celou bitvu na jednu pozici. Tak 0-3, děkujeme. Full HP, TPčko, dobrý den. Tak asi nic tato bitva, no. Mysnu vykřičníka, jsem opice, fakt. Greedy po té ráně. Ilonka je 52 minut pozadu. Ani nemůžu Ilonce říct, že je 52 minut pozadu, protože je 52 minut dozadu a to, co říkám teď, uslyšíš za 52 minut. Tak. Čus Pavle.
Já tam statama. 52 ready, jupí. Krásný 29. Čet. Bych jen rád podotkl, že tyhle staty na 5 bědáčku jsou po bot mm. Jo, po bot mm. Bych rád jako podotkl, jak strašně moc dobrý je tady ten tank oproti třeba tomu BZ-u. Že pokud máte 5-5 Ačko třeba prodaný, anebo ho prostě máte, tak ho doporučuji hrát, protože to je jedno z nejlepších devítkových medek teďka. Twitch nebo Jinx? Jinx v tvým Jinx peaku, Twitch za poslední rok třeba. Takhle nějak bych to zhodnotil. Sedm 5 2 prodanej. Stejně tak jako úplně všechny kolektory, který jsem měl, až na E6, 30B a 5-5. Let's attack, no tak to dobře, no. Tak rozkaz. Já bych asi jako nejdřív vyřešil tohle opravdu upřímně. Čas mám ten biker. Že by PPA momentálně z toho mohla být 10, určitě ne. Na to nemáš DPMku. Máš ve hře 140, která má 3900, takže. Takže ani náhodou, no. Se mě jako jít hrát vepředu víc, teď no bohužel jsem jako asi. Ale no tak. Nic, měl jsem hrát vepředu, neměl jsem vůbec jako se vracet na ty metka. Jsem si myslel, že do nás pušnou a chtěl jsem získat toho pardonu. Špatný rozhodnutí. Krásně využitý adrenalin. Neudělám nic. Jeez. Až jsem se z toho vypl obraz. Martina, tohle je úplně stejně normý otázka, jako Xero, mám 3000 na 10, myslíš, že to je dobrý? Úplně stejně normý cringe otázka, kterou pokládáš jenom proto, aby ses mohl pochlubit. Why do you do that? Why do you do that? You ain't 15, man.
Tu dudku. Asi cap tam pošlo? Lusí? Škoda, že jsem si toho čífa. Budu plácat do Haldaunu prostě za 300. Dřív nebo později mu ty hápka dojdou. Dobrý trade pro mě. Nemám koncept, asi tak 5 minut zpátky jsem řekl, že mám v garáži 3 kolektory. A vyjmenoval jsem ty kolektory. Koncept mezi nimi nebyl, šéf. Škoda. Mě procpal někam do turete. To asi vycouvám, či... Rotno. Třeba by za mě někdo tankoval tu pesnou heavenu. To je ten stejný leopard, že? Já mám koncept. Je mi líto. Jsem chudý, nemám goldy. Všechno jsem rozprodal. Čus, učitelský. Jak tryhard, no to určitě. Tryhardím krásných, jako takhle, hele jo. Asi je úplně jasný, který z těchto dvou tanků je lepší, jestli 9 metko nebo 10 vina. To už nebude taková sláva. Jsem měl zatím, jsem jenom 8. S tím 5 Ačkem. No, to nějak půjde. Stápit, ale no tak, to jsem nechtěl tímhletím, aaa. Byl neumyslný bait tohleto, děkuji za dalších 129, děkuji moc krát, děkuji. Čiže to chce nějaký středíčka do chatu podle mě. Ale už je jako pořádně navýšený top D. Nechceš hitnout Wildrift místo trápení u tanku? Nechce.
Škoda, neprobuju 9.5 na prdel, nečekám. Ježišmarja. Ten se pro mě obětuje, děkuju. Ale no tak. Taky jsem se mohl líp zamířit. Na stěnu, good. Čau, Xero, který tank je lepší, mini nebo VK? Nevím, co je mini. A výkrese. Výkres tak piči. Výkres velice popiči. Mino. Rozhodně lepší VKčko. Nebo jako lepší. Srovnáváš jabka s hruškama. Někdy jsou lepší jabka, někdy hrušky. Minotaurus. Mají dva lighty, 49. Mám nahráno hodin na tomhle. Hodně tisíc. Třeba jich 13, 14 tisíc hodin, 13, 12, něco takového. Moc. Nechutně moc. Co se to minimouse na týru 2? Tomu si říkal mikromouse, ale minimouse byla ta 4. To je škoda, že jsem z těchto leoparda. Teda, škorpa. Takže neumím střílet. Někdo v chatu tady měl pravdu, že se neumím trefovat. Au! Charlemagne!
Myslím, že 4500 je dobrá pro začátečníky. Reálně je asi málo horších prvních desítek. Tyhle ty matchmakingy. Velice sweet. No, jako Leopard není o moc lepší první desítka. Ale je to reálně lepší desítka než Shitbarna, protože ta linie tě na to připraví, aspoň trochu. Zatímco... Víš, no, ta Shitbarna asi taky, no. Prostě nechcete tanky bez armoru jako první desítky. Nebo jako... Každý XP co chce, ale... Podle toho jako... Dopadají většinou ty staty na těch prvních desítkách. Já měl první desítku 140 a druhou prase. Už taky jako nebyla úplně nejlepší volba. Ani jedno, ani druhý. No rozhodně sedmice nejlepší. I7, I4, S100. Typ 7.1. Ta 5-7 hevina není špatný, to není špatný tank pro začátečníky. Dobrý zásobník, který má relativně armor. Jako ten Vickers, jak dostal prostě vteřinu reloadu, tak to je taky celkem hustý. Sice jako nemá alfu a alfu na héčkách. A to DPMko je úplně insane. To může být pěkná hra vše. Kámo, tak ho zabijí! Ježišmarja, to je opičák v tom KPZ-u. Spotl jsem se, to je škoda. Byl tu třícu good. To je asi Kolobanov tohleto. Není. Ale bude to 1v2.
No, rychlá matematika. Můžu takenout jednu od Účka a dvě od Čífa. Dobře, no. Tak jako nezlobím se, že? Málem jsem to posral. Jsem se hodně bál. Hodně jsem se bál! Ale zkušen na armor. Přesně, jak píše učitelský. Zkušen na armor. Byla pěkná hra, tohleto. Byla mega pěkná hra. Vickers Beast? Vickers Beast? 5-3, to není vůbec špatný. Naše Jetu má 20. Spáchal se puku, no, proto má 20. No, tak mám zatím dva replaye. Na eventuální videjko, možná. Kolik mám těch splintrů tady těchhle těch? 14k, uděláme opening? Uděláme opening. A jak ten Goldy prostě nezvládne ani uploadnout videjko teda, co? Tak, camo container. Kupiť. Koupím 14. Třeba pádne aspoň jedno hezký. Dobře, tak zatím ani jedno. Dobře, tak zatím stále ani jedno. Dané, domčo. Domko, domco. Tohle to není úplně špatný, kamo. Tohle jo. A mě padá furt jedno to stejný, to co je. No, jsou fakt jako hnusný kamufláže. Tady to si možná třeba jako jedno dvě nechám. Dobře, tak jsem omylem vyměnil všechny, nevadí, to je jedno. Tak. Jubí. Reálně prostě, jako ono tady není moc kamufláží, který chce, no. Je tady jako jedna, je tady tohle kamo, který, jako, je to tak jako jediný kamo, který chce. Ale reálně, jestli mi padne to kamo aspoň jedno, tak budu happy. Zatím nejsem happy. Nejsem vůbec happy. Doude byl, já vím, no. A za goldy to fakt točit nebudu. Jo, to plastový, tady tohleto, no. To je mega dobrý, kam se mi hrozně líbí.
Mám ho se mít na jednom tanku, na nějakém kolektoru, který je prodaný. Na 777, co myslím. Tam vypadá strašně dobře. Tohle kamo s Tesseractem. Jako. Opening žádná hitparáda teda. Co si budem? Nic Futuridis. Uděpi už? No tak dobře teda. Kamu zmizely všechny tvé kolektory? Dobrá otázka, někdo mě ukrad. To jsem okraden. Děkuji za dalších 129, děkuji už po čtvrtý 129. To je ale štědrost, to je převliká štědrost, děkuji moc krát. Děkuji. Jo, top D. Přes 500 CZK. To je insane. Děkuji moc krát. Čus Morexy. To by bylo nugetek, no to, no. To by bylo, takhle nugetky stojí 209, že jo, takže by bylo 40, 50 nugetek, no. Iš, plus minus. Damn. Tak, futur s mechanikou čínskýho lajta. 100 lajků by šlo, kolik máme lajků? 81 lajků, to by šlo rozhodně. No ještě, že jsem nejel za tu řeku. Nic, já ujedu. Just nobou. Vyhrál jsem turnaj v Rocket League, hezky. Nice, mega nice. Jako nějaký velký, jakože vokeš, nebo... Já jsem Rocket League nikdy nehrál, takže... Vůbec nevím, jak je na tom kompetitivní scéna. Autíko fotbálku. Ježišmar, on to byl trounul trošku. Tak. Já jsme vyhráli řeku, hoši. Koukal jsem na Discordu, no, že ti padla 114. A abych si ji zahrál, bej tebou, ona dostávala buffy. Není to dobrý tank, ale je to menší zlo než předtím. A reálně já jsem ho stovkoval a celkem mi to bavilo. Taková čínská superhevina. Si bloody tweet. Kolik jsem zabil desítek? Že by to byl Nicholson tohleto? Nezabil jsem 3 desítky. No, že Nicholson je vlastně od 4 zabitých desítek, že? To je škoda. Bych mohl mít třetího Nicholsona na tomhle tanku. Do 250 bitev se mi nikdy nepovedlo. Bum, tak.
No nebo cash ne, škoda. Bylo mě se jel utopit ten týpek s tím standardem. Ale on se fakt jede utopit. On se o to snaží, on je u té vody. Snaží se se utopit. Tady je neviditelná zeď? Proč jsem vegečka dolo neviditelnou zeď? Tady nebyla neviditelná, OK. Tady je fakt invisible wall. Od kdy? Tady fakt nebyl invisible wall. No tak oskin taky dobrý. Čekej. Jo, tak by to byl druhý Nichols, nevadí. Ale to je celkem zásná medaile, či nemám vůbec hodně na tomhle určitě, kolik mám Nicholsnu. For the science. 4 za 20k bitev. No Futur je budulínek, Futura mám hrozně rád. Futur je kladívko. Hodí málo mistráků, ne asi. Měl bych se zlepšit. Já nevím, s čím se ti bude dařit. Pardon, mi se nechtělo psát. Diktování je underrated. Spot? Jako takhle, tím, že Futur teďka vlastně dostal buff dohledu. Má tu mechaniku. Tak je to de facto, jako není, ale dá se to hrát jako light. Nebo jako až na kamo za pohybu to má charakteristiky light a teďka dobrý dohled, dobrý kamo, dobrá pohyblivost. Pak miluju Futura. Ale mě je to jako z nejzajímavějších devítkových jako pay to win, prostě platičských tanků, platičských devítkových medek, který vyšly. Tak. Adrenalín. Tak. Bum. Nevadí, šedá dvojka vlastně dostala buffy. Vadí? Sriko. Jsem zapomněl, že má Futur mega silný hečka, jsem měl střílet hečko i předtím. To je tak super prostě, hej, reálně. Na Futurovi si udělám 50. Někde, až budu mít hodně pětinásobku. Ne, že bych jich měl málo teď, ale... Rank 50 budu chtít asi dělat, nebo jakoby ty násobky určitě použít na ranky na jiných tancích. Nic, tohle, počkej, tohle prohratelný, já trolem. Trolem.
To nechci úplně grífnout tu hru. Bys mohl vymyslet legendárku na jakýkoliv tank, který by to byl? No. To je zajímavá otázka. To vůbec netuším. Já jsem teď nehrál, tak nemám oblíbený tank asi ani. Budu mít hrozný struggles probít. Nesvítím. Good, nice. Nice. Furt nesvítím. Ten camo bonus? Až teď svítím. Bych zpozit pro Jetko. Podívej se na můj kanál a najdeš tam neúplně starý video, 7000 replay, tam mluvím o Projetu a playstylu s Projetem a tak. Ten camo bonus, já prostě nesvítím, on je 250 metrů přede mnou a nesvítím. To je úplně insane. Future je nejlepší devítkový metko, tečka. Čus Pavle, zdravíčko. Ježíš, Future je tak dobrý, já jsem normálně vlhkej z ní. Future a 5.5 Ačko. Hej, tohle je tak hrozně dobrý update, prostě... Devítky jsou pro mě... Asi nejlepší týr. V tom smyslu, že mě bavily devítky vždycky jako z nějaký důvodu fakt hodně. Čekaj, mám minutu. A je to takový dobrý týr, že když máte dobrý tank, tak se v pohodě konkurenceschopný desítkám a když se v osmičkách, tak jste kladiva. Chyba vrstala 5A. DPMko. Škoda, že nemám čas, no. Good. Pěkná hra. Celkem klač, celkem pěkný průběh. Nice. Hral dobře ten bat. Asi ho baví baťák, mám takový pocit. Ty vole. OK. To je ovšem decent. To je hodně decent. Dáme koňáles.
pane Radle. Desítky. Ahoj Dorotko. Čus Borisy. Teďka nemůže nic ten týpek. S75 taky dostávala buffy, ta taky není vůbec špatná. Nic, ujedu. Jsem tady hrozně sám. Byl možná blind? Škodím, že jsem ho naspot. Ještě jsem se nabil golda kvůli tomu. Kde jsou ty informace o buffech na Discordu? Co třeba herní novinky? Třeba si přečíst novinky hry, kterou hrajete kucí? Co? Jo takhle, ono to je za 2 minuty 05, jo aha. I to se stává, no. Kam jak jsem tu poklikal? Jak jsem to prostě vyřešil tady? Teď mě vyřeší... Kam? Jako měl jsem brutální štěstí, že ani jeden z těch baťáků neměli vložku. Či tady to je možná vynebl. Možná to je vynebl. Vůbec nevím jak, ale nějak jo. Počkej. Svítím. Ne v tom buši, já se bojím. Bojím se taky, že na zádech budou tanky. A tak, máš dostal full HP. Tak. To je vin. Tohle bude jako upocenej vin, jestli to bude vin. Ta hory na to nehraje úplně špatně. Ta hory ho chce nabejtit na ty... A ty heaviny, že jo? Kde drž pozici? O, oh, GG. Let me cook!
škoda tady týhle tý rány, nic GG, škoda. Pokus hezký. Mě ten bounce stál tu hru, kámo. Ten bounce mě stál tu hru. Nebo, no, prostě to, jak jsem neprobil tu ránu té věže, kurva fix. Mohla být fakt dobrá hra tohleto, no jako byla i tak, ale byl by to win. Hele chat, řeknu to takhle, jo. Mám na Conquerorovi. Čekej. Mám posunutý zvuk, já ten ho fixnu rychle. Hele jo. Třicetidenní. Aha, já mám už tři hry nic. Já jsem myslel, že mám jen dvě hry a dvě M-ka. Dvě pětitisícovky. Jako teoreticky tady ty dva replay může být jedno videjko. To je škoda, to je mega škoda té hry. To je mega škoda té hry, to mě mrzí. Pak mohl být win. Ještě jak mě bounclo to střevo. Když hraješ ty devítky, nechceš mi dát nějakou ukázku K9.1? Nechce. Nechce se mi hrát káčku. Jsem myslel, že hraješ radši rychlejší tanky. A mě Conqueror nepřijde, asi úplně pomalej. Conqueror drandí. 42 se super forsáží. Mi nepřijde úplně málo na Heavinu, která má 7,2 sekundy reload, 170, 515 Hčka. Pojedu doprava, nahoru. Nepřijeme pomalej úplně, Conqueror. Pak mi nepřijde pomalej, jakoby. OK. Celý tým nahoře. Tak jsme dostali trošku přejezd. Si tím, že furt čumím, jak jezdíš x týry škodovek. Kámo, jsem nehrál TVPčko ani jednou té době, co jsem začal hrát. Na Xera útok. Tohle je na Xera, no, bohužel. Nevadí. Tohle je hodně na Xera, no.
Nechápu, jak to ještě žiju. Nechápu, jak to ještě žiju, kámo. Hečko, dívej, hla, čum. Zkusím BZ to s malým dělem. Ještě ta hůvnice trošku nebaví. Tři sebe zahraj, prosím, pošli kilo. Zahraju tři sebečko. Co zbíre? Pár snížitek jsem otvíral, no. Asi dvě, který jsem dostal od VGčka. Čus Benchy. Ta čtyřka mě hodně chtěla. Má strejku za 15, děkuji moc, díky. No čau. Nemám tým. Doktor Derp mě zabil, by the way. Prej už není zase tak chudý, tak postačí tohle. Oh shit. Děkuji za 42, děkuji moc krát. Tak. Jako BZ je to dobrý, ale ty devítky mě baví jako asi, tak jakože mnohem víc, no. Budu asi abuzovat to 5 pedáčko, reálně. Tak děkuju moc krát za další, hele, takhle krásně zaokrouhleno na 555, děkuju moc krát, děkuju. Celkem insane support dneska.
Hele, osmičky. Very nice. Jako nemusím se nechávat sypat od centa, fakt že ne. Zajímavý play, řekl bych, že trošku questionable. Jen před buffem bych dostal ještě jednu ránu a nestihl bych ho zabít, no. Fakt beast, to pět pedáčko teďka. Au. Oh shit! Počkej! Prostě vykempí tamhle... Retard v káčku prostě sedí vzadu někde na redline. Grcám. Já nemám damage vůbec z té bitvy, že jo? Jsem ztratil všechny hápka na to káčko. Jedna minus. Já jsem v lagu! Můžeš uhnout s tím retardovaným futurem zbytečňáku. Zbytečně jak obecně ty vole tohle. Ježíš Maria. A prostě třikrát bouncnu. Spojenci nejhorší nepřátelé prostě. Jak chat, pok, máme 100 lajků, děkuji, děkuji. A za novýho člena děkuji Michalovi, děkuji. Vítej, vítejte mezi námi, užívej X-ko před nickem, emoty, záznamy všech streamů. A tak. Repko bylo jako... Bylo hodně navoněnej. Kde je třeba takový Snape? On neviděl 2 hodiny. Vážně hro?
Tak, šel na 3 rány z full HP. Bestier 8 Lighty, VK 100, VK 168, hahaha. Pík humoru. Říkají ti srandista? Jestli jo, tak lžou. Děkuji Michale, děkuji moc, děkuji. Je prejšej support. Je prejšej jakýkoliv support. Zabije mě, ne? Nezabije do prdele, kurva fix! Mohla být dobrá hra jak svině, kdybych si sfarmil ještě to CS-ko. Už teď jsem nějak 4K. Škoda. Každý měsíc sám yes, přesně tak. Dobrý den, pane Xero, věděl jste, že vás Dulík 12 a Rajče pomlouvají na streamu? Asi jsem právě zbortil svět. Skoro 5K damage jsem měl. Mohla být mega dobrá hra. Jsem tam sekal strašně moc. Co si mohl sfarmit klidně líťo ještě. Mohla být v hodně snovým případě 6000. A počkám se na tu... Dáme Škodovendu, nebo Vickersa, nebo... Asi počkám na to 5-5. Ale jako tady to je vidět prostě, když máte 5-5 v dobrém matchmakingu, nějaký jako dobrý mapě, kde jde brawlovat a hrát prostě agresivně, tak to tam skáče strašně rychle ten damage. To prohrám ještě. Co říkám? 4-7 jsem měl. Škodovka to umlátila, no. To je mega škoda. To je mega škoda. Zvědavě se budu schopný držet těch 3,5. No to je jako nechutně hodně na 9. Jen tak mezi náma. Zhrál by si za kilo stáru, mám prodanou stáru, kámo. Prodával jsem ji, neměl jsem kredity. Zahraju za kilo jakýkoliv ten, který mám v garáži. A nevím, jestli OP, nevím, jestli je 5-5 OP. Třeba Conqueror si myslím, že je OP. 5-5, nemyslím si, že je OP, jenom hodně dobrý. Čiž Mevexy. Oh shit. Enemy armor is damaged.
Au. Prosím. Škoda. No. Dejkni, to máš HPčka, šup, tak. Mám deprese, ani HPčka. To dílo je někdy prazvláštní. To nebyla ta hra? Será se park? On prostě vozí kapky na šitbarně, pane bože. Samuel Margarian to nedělá úplně nejlíp. Backnu. Čusku do mě. Vickers by měl být hodně po piči. Už jsem s ním měl 5500 Vickery. Tenhle stream. Byl blind. Čet, takhle, jestli mám být upřímný, a teď to možná bude znít egoisticky, ale to mě nějak jako netrápí. Dneska už cítím, že jsem se do toho celkem dostal. Že mám jako celkem movement. Kámo, to dělo! Oh my god! To je tak strašně poktank. Jedeš, jo, no tak jo, tak jdem. Týpek se rozjel. Děkujeme. Gotcha.
Ne, ne. Nebyla úplně ta hra, že jo, 27. Co s Paulí? Tak tak hnusnej tank ta osmička. Má hrozně, hrozně hubený dělíčko mi přijde. Typu dostává outplay trošku. Run of fire! Lit like bonfire night! Ram, tak, good. Zmrde, tu děláš. Hade. Krysí, počkej. Kámo. Prodal jsem to, pomoc. Prodal jsem to, já jsem si nevšiml, že jsme poslední dva. No to uhraje snad, a se to neuhraje. Ale nějaký damage tam napadali. Kámo, Conqueror je totálně busted. Čekej. Jako S75 je taky bafla, ale ta není zábavná. Mojím Jachtigra, ještě do primární, protože to je taky hrozný kladivo, že jo. IS-8 je taky celkem beast, ale proti Conqueror-ovi jako reálně skoro vůbec teďka. Fok dostal buffy na tom hleděle. Fok taky není vůbec špatný, teďka devítkovej.
Nice, win. 5-7, kámo, co? Takhle, mám s Conquerorem 4 bitvy po peči, 3 z toho byly přes 5k, 2 z toho přes 5,5. Asi vám udělám nějaký videjka přes víkend. Udělám vám nějaký replay. Hraje město, tak asi jo. Dobrý den, pane Leopard. On tam vyjede prostě Pepík to je, ach jo. Oh. Byla kopule, neudělám nic. Škoda týdla. Škoda týdla. Dáme škodu vendu ještě. Matchmaking? Hodně pok. On je godlike po piči, yes. Je 7 třeba, bych ti doporučil jak zpět.
Já to nevyjedu, ježišmarja. Au. Já mám ta škodovka s tím imbaflem interklipem, prostě. Tu sci-hi. Sci-hi, proč Wargaming absolutně neumí balancovat tanky prostě? Hrál jsem Vikrse, 5500 carry, hrál jsem Conquerora, 4500 průměr dneska. Hraju tohle, tohle je taky totálně busted. Hrál jsem Futura. Futur je, nevím, nejlepší devítkovej light teďka s tou mechanikou a dohledem. Já se mi říká, že VGčko opravdu neumí balancovat tanky. Že si prostě VGčko řeklo a. Tak uděláme z tančíku broken tančíky. My bad. A taky on mířil pop-up oferky na to, kam on neumí, no. Neumí. Jak je banda sedlákou. Nebyla ta hra, no. A teda zapomněl jsem na 5 pedáčku, no. Čet, vidím to na poslední jednu, dvě, hele, dám ještě to, dám ještě B za to. Dám ještě B za to s malým dělem. No, teď dneska čtvrteční čtvrtek a zítra bude páteční pátek. V neděli bude nedělní neděle. Nic na to není zjívného přece. Čo si Jonáši? Jak jako s malým dělem? Mango je dobrý, jo. Ne, mě strašně trolí ten derp. No jsem z něj úplně nešťastný. Mám větší pínis, mám větší pínis. Ha ha ha. Tím tradenu. Tak s ním nebudu tradovat. Asi Worf. Ikra. Vozí lepší armor. To je sus. Si nemyslím, že úplně dobře, ale nevadí. Příští otázka, jdu nejvíc oblíbený godlike, melon, zelený jabko. Furt nevím, jestli mi víc chutná melon nebo zelený jabko. Páš to zelený jabko je fakt mega fajn, takže mám hodně rád jablečnou příchuť. Jako jablečný příchuť in general. A jabka, než se mi objevila alergie na ně, takže. Jsem točí celý tým na něj, chudák. Teď
Teďka zažije úplně bukáč. No, jakož pan Vír nemá ani člena, tak rozhodně není víc než průměrný divák. Všem z principu věci. A to není nic ve zlem, jenom tak to prostě je, že? Jseš li pleb? Tak jseš prostě pleb. Takže pouze průměrný divák. Což není jako špatně rozhodně. Zas mohla ještě ráno. Ránu. Já jsem rád za každýho diváka, který kouká a píše do chatu a používá přitom aspoň dvě mozkový buňky. Tak, čím to finishnem? Dám poslední chat. Dám poslední hru. Nemám dobrý hry, že jo, s tím BZ, to je úplně tragický, spíš bych řekl. Ale já spíš, no že, se budou hodit goldy na tu legendárku, ale... Stára nemám stáru, mám prodanou stáru. Si vidím prst koupit ještě 55 násobků. Rád bych tam poslal 55 násobků. Nejsou double goldy? Ajajajajaj, jsem se neměl dívat, Jablka dobrý kvůli ty kyselosti, takový sladko kyselý, dobře se pije, takový fresh. Čus X-Bow, jo, poslední bitva. Krásný matchmakingu. Na webu u VGčka by si měli všechny double goldy, to mi nesmíš říkat takovýhle věci. To mi nesmíš říkat takovýhle věci, nemůžu teď kupovat nic. Možná za měsíc, za dva. Teď nechci spát do her vůbec a doklo. Teďka nechci a nemůžu spát do her úplně. Se podívám po hře, no, já jsem mám double gold obnovený. Jako jestli jo, hele, takhle. Jestli mám obnovený double goldy, tak příští měsíc vykoupím všechny double goldy. A... vykoupím všechny double goldy a vrátím kolektory. Pokoupím pětinásobky. Takže... po bitvě prodám 30Bčko, jo. Po bitvě prodám 30Bčko a koupím těch 55 násobků. Protože ty 5 násobky zmizí a stejně jako pak stejně koupím gold a obnovím ty tanky, takže. Pojď pěkně, já tě stingnu hečkem. Pojď dávaj. Tady je Arex. Bylo číky breaker rána tohle. Za tebou. Pořád za tebou. Futur je tak strašně zábavný a tak strašně dobrý tank.
Zase koupí vaši sadu, bohužel je vyprodaná. Děkuji za informaci. Hnedka po streamu se podívám do inventáře skladu a něco s tím udělám. Až skončí stream, tak během 5 minut po konci streamu čekni e-shop, jestli nebude ready. Nebo takhle, čekni e-shop a bude ready. Děkuji za informace. Kouknu ještě na ty double goldy a vypínám to. Budu spát. Co máš v plánu se svým main účtem? Vůbec nic. Premium shop. Ale ne, nemám double goldy. Ale svítili tam chvilku double goldy, že jo? Chviličku tam svítili double goldy. Nejsi locked, doslova jsem. Nesvítili double goldy, pak se refreshla sama stránka a už tam nejsou. To je... Nebyl si proto svítili, jo takhle, aha. No to nevadí, tak tam pošlu příští měsíc tenhle bundle. Vrátím nějaký kolektory. Speaking of which, koupím ty 5násobky. Já tam mám, no tak se nekupoval, že jo? Já jsem je kupoval třeba před 5 rokem. Padesátpětinásobku Iris. A legendárka na BZ to eventuálně jako za nějaký kolektor, no. Tak, 255 pětinásobku. No a budu, jako čeká nás rank 40-140 určitě. Tak tu jsou ještě jako nějaký Jetto, na Jettu by jsem chtěl udělat 40. Na 5-5áčku by jsem chtěl udělat 40, teď jsem se ho vyhodil z primárních. No, pomalu pušovat Futura k 50. Tak no, ještě se hodím Vzora do primárních, tak. Good chat. Hele, čus Davide. Cool, hele, cool. Díky za stream, díky za 2,5 hodiny fajn streamu, bylo to cool. Dáme zase soon. Čekujte socials, Discord, klasicky. Dám vědět, až budu zapínat stream někdy. Pravděpodobně soon, nevím se zítra. Zítra asi ne. Uvidím jak přes víkend. Dáme si vědět. Chat, děkuji moc krát, že jste koukali, děkuji za top dí dnešního streamu, 555 Kč, děkuji moc krát, děkuji za všechny ostatní za členy, za lajky, 117 lajků nakonec, celkem pěkná účast na streamu. Ještě se podívám na dnešní session. Dnešní session, 29 bitev, 48 winrate, to není úplně hodně. Conqueror 3,5. Krš 4,2, 5,5 jsem trounul ke konci, no. A jako jo, šlo to. Paradoxně mám nejhorší staty prostě jako, když počítám škodovku jednu bitu, tak prostě zbé za ten, no. Good. Děkuji, že jste koukali, vidíme se příště, mějte se. Zatěl. Touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení.